po těch prvních lekcích jsem byla nadšená, protože se mi vlastně strašně líbilo. My jsme byli tak nějak složení vlastně někteří, kteří s účetnictvím neměli vůbec nic společného do té doby a potom i my, kteří jsme třeba měli už nějaké základy. Vlastně nejvíce mi líbilo to, že naše paní lektorka, paní Chlupová, si dala záležet, aby jsme opravdu všichni té látce porozuměli a vlastně až potom se šlo dál, aby vlastně věděla, že tomu všichni rozumí, chápou a máme na co dál potom stavět. Takže asi jakoby toto a vlastně nejvíce mi líbilo i to, že jsme si hnedka všechno procvičovali na příkladech a tak. Takže to nebylo jenom, že bychom poslouchali teorii a psali si zápisy nebo něco takového, ale vlastně rovnou jsme si to zkusili i jako z praxe ty příklady, jak to opravdu funguje, aby nám to bylo co nejvíc jasný. Vlastně jsem byla moc ráda, že to bylo tou online formou a za mě to bylo super, protože nás vlastně paní lektorka normálně vyvolávala všechny, takže na všechny se dostalo. Normálně jsme se vždycky mohli přihlásit, zeptat se, že něčemu nerozumíme a tak, takže jako za mě to probíhalo úplně v pořádku.